Točíme video s Markétou Konvičkovou a právě jsem dostal přes držku. Tenhle kluk nosil kapse snáš, měl brýle, tím pádem dobře věděl, o čem sním. Někdy se jen tak koukal na mou tvář a hned mi řekl, že se v tomhle světě nestratím. Příliv byl tenkrát blízko, já měla kostým z jeřaby. Natáčíme můj už třetí videoklip z nové desky a je to vlastně taková poslední scéna, jak sami vidíte, Ruda mi bohužel nechtěl, tak tady jsem sama a já doufám, že to dobře dopadne a že se vám tento klip bude líbit.